V současné době lidé můžou volat na naše známá telefonní čísla, ať je to mobilní číslo nebo link, číslo na pevnou linku. Od nového roku bychom rádi spustili oficiálně linku 156, tudíž tísňovou linku, kam se lidé budou moci dovolat. S tím bude i spojeno to, že linka bude nahrávána, monitorována, aby jsme mohli následně vyhodnocovat i oznámení a podobně. Ta linka 156 je mezi lidmi daleko víc známá než naše čísla. Často se nám stávalo, že se lidé dovolali do Náchoda, kde linka 156 fungovala, takže tam jsme některá oznámení potom dostávali následně od kolegů z Náchoda. Takže i proto jsme se snažili, aby ta linka fungovala přímo i tady u nás, což se nakonec přes ty problémy, které byly s tím technickým zabezpečením, tak se nějak povedlo a bude to fungovat víceméně v celém okrese Náchod.